Kvalitní den všem rockerům. Dnešní svátek připadá na muže se jménem Rudolf a já už mám připravený song. Ruda nezná slovo, nuda žádnou srandu neskazí. Je tak vtipnej, že mu za to občas i zaplatí. Včera říkal zábavnou historku ze života, jak to tak starý do postele zpěváka Karla Gotta. Tolik velehymna pro všechny Rudolfy. Jestli nějakýho znáte, tak mu určitě video pošlete, bude mít velkou radost, si myslím, no. Tak já děkuji Rudovi, že mi půjčil svoji starou, ale nic z toho nebude, bohužel, protože já mám svoji přítelkyni, kterou určitě všichni dobře znáte. A kde ji máte, pane Gott? Je tady spolu se mnou. To je ona. A, Maja. A dovolte, abych jí zaspíval pár písní. Aj než tunde kunde bí nemá já, když muž se ženou snídá, být stále mlad, jako James Bond, James Bond. A dál to neumím. Tak je vidět, že Karel Gott má svůj Máju opravdu rád a já si myslím, že jim to moc sluší. Vy se mějte hezky a těšíme se na vás.